Vážení přátelé, dnešní představení vás zavede na začátek našeho století, do času, kdy Jára Cimrman jako principál herecké společnosti Lipany putoval od štace ke štaci, aby venkovskému publiku přitažlivou divadelní formou poskytoval zábavu a poučení. Kromě her vlastních nabízel také českou klasiku i světový repertoár. Pokusme se na základě kusík svědectví pamětníků a obecných kronik vystopovat, čím byl Cimrmanův kočovný divadelní podnik zvláštní. Především to byl malý počet herců. V době největšího zájmu publika měl ansámbl 6 členů. Pokud Cimrman uváděl hru vlastní, počítal už při psaní s tím, že je jeho soubor omezený. Horší bylo, když chtěl uvést náročnější kus z cizího pera. Jeho divadelní družina se stala pověstnou právě tím, jak důmyslně se dokázala s tímto úkolem vypořádat. Po prohraném soudním sporu s dramatikem Ladislavem Stroupežnickým, jehož Furianty sehrál ve třech lidech, zvolal Cimrman na odchodu ze soudní síně: vaši, naši Furianti mi můžou být ukradení. A od té chvíle se zásadně věnoval autorům zahraničním nebo bezpečně mrtvým. Tak v Čechovově hře například odvážně snížil počet sester na 1, Alibabu a 40 loupežníků úspěšně uváděl pod názvem Samotář Alibaba. V době, kdy neměl žádného představitele dámských rolí, neváhal Cimrman hrát slavné Ibsenovo drama pod názvem Nor. Ovšem ve složitějších případech musel sáhnout k drsnějším textovým úpravám. Přímo husarským kouskem, o němž se v divadelnických kruzích dlouho mluvilo, bylo jeho uvedení Shakespeareova Hamleta bez Hamleta. Abyste názorně viděli, jak vtipně si Cimrman poradil, přečteme vám teď nejprve úryvek z originální, tedy nekrácené verze v překladu Milana Lukeše. Prosím kolegy, aby přišli sem před oponu. Kolega Šimon bude číst Hamleta, doktor Penc krále a doktor Svěrák královnu. Prosím. Co ty, Hamlete, synovče a synu? Cože tě pořád obestírá chmura? Naopak, vždyť jsem na výsluní přízně. Hamlete, odlož konečně tu čern a přátelsky hleď na dánského krále. Nepátrej po svém urozeném otci. Je to tak běžné, živý musí zemřít. Je to tak běžné, paní. A když je, proč tobě zdá se to tak podivné? Ten inkoustový plášť, má milá matko, ani ta čern, co obvykle se nosí, úrodně rozvodněné oči, tvář příslušně sklíčená, žádná z těch forem, projevů, druhů smutku, nemohou mě věrně vystihnout. Ten cit tě šlechtí, milý Hamlete, ale setrvávat v zarité lítosti je nemožné. Ano, to stačí. Díky tomu, že se dochoval starý sešitový výtisk hry s Cimrmanovými škrty a doplňky, můžeme vám teď přečíst stejnou pasáž z jeho slavného Hamleta bez Hamleta. Čili kolegu Šimona už nebudeme potřebovat, děkuju. Zlá novina, králi. Hamlet se nám zase schoval. Škoda. Chtěl jsem mu zrovna říct, co ty, Hamlete, synovče a synu? Cože tě pořád obestírá chmura, ale jako bych slyšel, co na to řekne. Naopak, vždyť jsem na výsluní přízně. Ano, to je celý on. A víš, co já bych mu na to řekla? Řekla bych: Hamlete, odlož konečně tu čern a přátelsky hleď na dánského krále. Je to tak běžné, živý musí zemřít. Právně. A víš, co by ti na to řekl? Ne. Řekl by, je to tak běžné, paní. Ano, ano, takhle on se vykrucuje. Ale já bych se nedala, pěkně bych se ho zeptala, a když je, proč tobě zdá se to tak podivné? No to bys tomu dala. To by byla voda na jeho mlejn. Víš, jak je užvaněnej.
až hrůza. Vím přesně, jak šroubovaně by na mou prostou otázku odpověděl. Onehdy jsme o něčem podobném mluvili. To bylo ještě v době, kdy se tolik neschovával. A víš, co mi řekl? Schválně jsem si to tady zapsala. Ten inkoustový plášť, má milá matko, ani ta černě, co obvykle se nosí, úrodně rozvodněné oči. To je sloh. My jsme ho neměli dávat studovat. Úrodně rozvodněné oči. Kdo to přeložil, prosím tě? Nějakej Lukeš. Poslouchej dál. Tvář příslušně sklíčená, žádná z těch forem, projevů, druhů smutku nemohou mě věrně vystihnout. Já nevím, já ho snad půjdu najít a řeknu mu, ten cit tě šlechtí, milý Hamlete. Ale setrvávat vzady té lítosti je nemožné. Zrovna tak nemožné, jako pořád se schovávat jako malej kluk. Děkuji vám, pánové. Možná vás bude zajímat, jak na Hamleta v Cimrmanově úpravě reagovalo obecenstvo. V pečlivě vedené kronice města Kopydlno jsme našli vzpomínku na hostování kočovné společnosti Lipany v sále místní radnice dne 15. října roku 1906. Cituji z kroniky. Když se v lékárně pana Hoffmana objevila cedule, že herecký spolek u nás sehraje světoznámý anglický kus Hamlet, bylo to veřejností příznivě kvitováno. Lékárník Hoffman, který hru viděl loni na Národním divadle v Praze, osobně doporučoval všem zákazníkům návštěvu představení a vzdělenějším prozradil dokonce i chemické složení jedu, jenž bude večer vpraven princovu otci do ucha. Představení samo až do přestávky sledováno s napětím, zda se Hamlet, na kterého se všichni těšili, konečně objeví na jevišti. Jelikož se však i v druhé polovině kusu někde skrýval, lékárník Hoffman zorganizoval skupinu dobrovolníků, která se nabídla, že prince najde. Hajný Sodomka přivedl z přilehlého lokálu svého psa, žádaje jakoukoliv součást princova oděvu, aby křepelák chytil stopu. Herci se však z nepochopitelných důvodů pátrání bránili, ačkoliv si sami publiku neustále stěžovali, že nemohou Hamleta najíti. Po bezvýsledné výměně názorů mezi jevištěm a hledištěm zorganizoval lékárník Hoffman druhou skupinu, která se rozhodla vymáhat zpátky vstupné. Principál společnosti se pokoušel vzrůstající vřavu utišit, ale nebylo jej slyšeti, neboť celý hrad Elsinor postupně odnesl jakýsi vichr z hor, který, jak se dušoval pan lékárník, na Národním vůbec nebyl. Divadlo skončilo doslova fiaskem. Nakonec totiž nebyl k nalezení ani Hamlet, ani nikdo z herecké družiny, která nakvap opustila město směrem k Jičínu. Ještě jednou sem páchněte, volal za nimi lékárník Hoffman, a uvidíte, jaký vám dám kapky. To je nejen konec citátu z Kopydlnské kroniky, ale i konec mého referátu. Děkuji vám za pozornost. Vážení přátelé, v době Cimrmanova hereckého kočování byla většina hospodských sálů a sokoloven již elektrifikována. Ale poměrně často se stávalo, že uprostřed představení došlo k přerušení dodávky proudu a celé divadlo se ponořilo do tmy. Zapalovat svíčky či petrolejové lampy bylo po požáru Národního divadla přísně zakázáno. Muselo se tedy čekat, až se závada odstraní. Pro tyto nepříjemné chvíle čekání napsal Cimrman vtipnou scénickou vložku, která se celá odehrávala po tmě. Když jsme ji v pozůstalosti herce Otyplka našli, uvědomili jsme si, že tu Jára Cimrman dávno před vynálezem rozhlasu položil základy k rozhlasové hře. Ostatně posuďte sami. Zhasneme prosím světlo. Velevážené publikum, zůstaňte na svých místech. V důsledku poruchy elektrického osvětlení sehrajeme vám veselý výstup, tma jako v pytli. Manželko, nevadí ti, že odcházím z domova a nechávám tě tu samotnou v našem bytě, který je zároveň krejčovskou dílnou? Nevadí. Vím, že jako krejčí musíš za svými zákazníky z domu, když nám tak často vypínají světlo a ty tu nevidíš na práci.
Tak s Bohem, manželko. S Bohem, manželi. A nebouchej dveřmi, ať neprobudíš dědečka, který spí ve vedlejší místnosti. Je pryč. Už jsem se bála, že neodejde. Každou chvíli totiž přijde můj milenec František Křižík. Má továrnu na elektřinu a udělá poruchu, kdykoliv chceme manžela vystrnadit z domu. To si ty, miláčku. Pojď dál, vzduch je čistý. Drahá, představ si, zase nejedou tramvaje. Konečně tě držím v náručí. Och, jaké máš pevné boky. Ale to je krejčovská pana, Františku. Promiň. A teď? Jsi to ty? Nejsi pana? Ale Františku... Už tě poznávám. Kdybys byla pana, měla bys tady odsud k podlaze dřevěnou štangli. Kde jsi, Františku? Tady, miláčku. Smím tě políbit? Políb mě, Františku. Ale mně připadá, že máš v puse fajfku. Dědo? Dědo, vy jste tady? Jo. Hledám svíčku. Kdo to tu s tebou je, že mě pořád oblizuje? To je Venouš, můj muž a tvůj syn. Běž spát, najdu svíčku sama. Tak já jdu. Dobrou noc. Konečně sami, drahá. Celý život bych tě chtěl takhle klečet u nohou, jako klečím teď. Kleč, Františku, kleč. Poslyš, snacho, vrátil jsem se. Nějak se mi nezdá ten hlas. Jsi to opravdu ty, Venouši? Kde jsi? Aha, tady. A cože jsi tak malej? Dědo, Venouš teď odešel. Tohle je sousedovic malý Mirek. Jeho mamince zase došel ocet. K čemu potřebujete tolik octa? Vždyť seš tu pro něj každý den. Kdo je? Dobrý večer, jsem sousedovic malý Mirek. Mamince zase došel ocet. To jsem blázen. Říkala jsi, že tady ten, co ho držím za vlasy, je sousedovic malý Mirek. Sousedi mají dva malé chlapce, dědo. A oba jsou Mirkové? Ano, mají dva Mirky. Vy už taky nic neudržíte, dědo. No, jednoho Mirka jsem udržel. Kdo je? Dobrý večer, jsem vaše sousedka. Není tady náš Mirek? Jsou tu oba vaše Mirkové. Oba? Já mám jen jednoho Mirka. Vidíš, snacho, sousedka je mladší a taky udrží jen jednoho Mirka. To jsem rád, že jsem neodešel za svými zákazníky a svůj odchod jsem jen předstíral. Probůh, manželi, ty jsi byl celou dobu zde? Ano, konečně jsem se dozvěděl, proč nám tak často vypínají proud. Pojď sem, Křižíku. Kde jsi? Tady klečíš. Já jsem Mirek. Promiň, Mirku. Tak tohle je Křižík. Já jsem taky Mirek. Nekecej. Je jenom jeden Mirek, druhý je tu na oce. Křižíku, pamatuj si, ještě jednou vypneš elektriku. Slibuji, že nevypnu, pane mistře. Se zálety jsem dneškem skoncoval. Času je málo, budu si muset vybrat. Buď moje nová oblouková lampa, nebo vaše stará. A teď mě omluvte, musím nahodit generátor. Viděli jste, přátelé, respektive slyšeli, jak Cimrman využil výpadku proudu, který divadelní představení zpravidla ochromí k pobavení publika. Scénku tma jako v pytli hrála jeho společnost několik let se stejně bouřlivým ohlasem, jakého jsme byli svědky dnes. A to až do roku 1913, kdy navštívil divadelní představení František Křižík s chotí. Sám Křižík byl by přešel celou záležitost s humorem, ale jeho paní trvala na tom, že scénka musí být stažena z repertoáru a výpadky proudu musí přestat. Děkuji vám. Cimrman, dramatik, nosil na dně své neklidné duše jeden velký sen. Dočkat se uvedení vlastní hry na prknech Národního divadla.
O zžíravosti této mnohaleté touhy svědčí o korespondence s prvním dramaturgem naší první scény Ladislavem Stroupežnickým. Stroupežnický, povaha umíněná a argumentům protivníka naprosto nepřístupná, během svého desetiletého působení ve Zlaté kapličce schodil nemilosrdně ze stolu přes 500 divadelních her. Značnou část té hromady odmítnutých rukopisů tvořila díla Járy Cimrmana, Adalberta Kolínského a Elišky Kutnohorské, což byly Cimrmanovy pseudonymy. Laskovostí divadelního oddělení Národního muzea můžeme dnes nahlédnout do vášnivých dopisů, které si dva velcí duchové českého divadla vyměnili v roce 1890. Tato korespondence je cenná pro nás i proto, že podává svědectví o Cimrmanově ztracené bájeslovné hře Čechové na řípu. Já teď budu číst dopisy Járy Cimrmana a kolega Kašpar listy Ladislava Stroupežnického. V Čáslavi 12. ledna 1890. Slovutný pane Stroupežnický, píši vám z města, kde byl pochován Jan Žižka a kde mu je divadelní společnost dávala včera před vyprodaným hledištěm můj historický kus Čechové na řípu. Rukopis této své hry se zpěvy jsem vám před rokem nabídl a zdá se mi, že je u vás pochován podobně jako Žižka zde. Byl bych vám děčen za zprávu o tom, zda jste mé drama četl a co o něm soudíte. V Praze 6. února 1890. Vážený pane, váš dramatický pokus jsem bohužel četl. Nevím věru, co vám vytknouti dříve. Zda chatrný děj, mátožnost postav či veškeré prohřešky proti zákonům dramatu, které jste stihl učinit již během prvního jednání. A to nemluvím o tom, co by řeklo publikum vaší svérázné představě o úsvitu naší národní historie. Tomu, jak na posvátnou horu přichází nejen praotec Čech, ale i praotec Němec a praotec Žid. Když se v závěru vaší hry Čechové dovědí, že od Roudnice míří k hoře také praotec Cikán, byl jsem konsternován. Uvědomujete si, mimo jiné, že tenkrát ještě žádná Roudnice nebyla? Nevím, čím jste vyučen, či v jakém oboru vyškolen, ale s čistým svědomím vám mohu doporučit, abyste pokusů dramatických zanechal a věnoval se práci jakékoliv, ale jiné. V Čímelicích 10. března 1890. Vážený pane Stroupežnický, váš dopis z 6. února mě utvrdil v tom, že ani vy, tak dobrý spisovatel, jste mou hru Čechové na řípu nepochopil. My, kteří táhneme káru Tylovu po venkově, vidíme arciživot jináč, než vy, co v Praze sedíte jako ve skleníku. Že jsem nechal přijít na horoříp i praotce Němce, praotce Žida a blížití se i osmahlého praotce Cikána v krytém voze plném kradených slepic, má svůj výchovný smysl. V české kotlině, jestli vám to neušlo, nežijeme jen my, Čechové. V pospolitosti zde musí žít i potomci jiných praotců. Také oni jsou v mém divadle vítáni a přál bych vám vidět, jak radostně můj výklad dějin přijímají. Jsem vám velice vděčen za postřeh o Roudnici. Ta tenkrát skutečně ještě nebyla a já uznávám, že je to kravina. V Praze 5. listopadu 1890. Vážený pane, po vaší návštěvě u mne v Praze, kdy jsem vám nemohl vrátit manuskript vaší hry Čechové na řípu, z toho prostého důvodu, že halda zamítnutých rukopisů vám podobných autorů je obrovská a divadelní sluha, který by vám jej mohl vyhledat, měl pásový opar, vrací vám tento poštou a zároveň vám sděluji, že na dobro ukončuji naši korespondenci. Neberte to prosím osobně. Stejným způsobem ukončuji dopisování například s panem Adalbertem Kolínským a s paní Eliškou Kutnohorskou. Jen vy tři, jak jsem spočítal, jste mne připravili o 560 hodin, to jest o plných 70 pracovních dnů, čím jste předstihli pány Zejera i Vrchlického. S pozdravem, nepište mi a pokud možno nepište vůbec, Ladislav Stroupežnický. Milý Láďo,
Proč my si dávno netykáme, ty stará vojno? Dočetl jsem se v Lumíru, že si chodil 2 roky na reálku v Písku. I já tam chvíli studoval, jsme tedy spolužáci. Rád bych se ti s něčím pochlubil. Hrajeme teď s mou společností na Poděbradsku. Byl zde velký nedostatek pracovních sil pro sklizeň cukrovky a pro celou řepnou kampaň. Na radu ředitele cukrovaru v Dymokurech, pana Hlušiny, jsem svou hru Čechové na řípu mírně přepracoval. Na cedulích to teď píšeme s malým ř. Závěrečná píseň, v níž se titul Čechové na řípu, opakuje ve sboru. Strhuje diváky tak mocně, že cukrovar jede naplno jako nikdy. A do práce se díky mému divadlu přihlásilo dokonce 5 Němců, 2 Cikáni a zkusmo i 1 Žid. Tvůj Jára Cimrman. Milí přátelé, seznámili jsme se s několika zvláštnostmi Cimrmanovy kočující herecké společnosti. Ovšem osobitých rysů bylo mnohem víc. Tak ansámbl například proslul nezvykle rychlými přesuny. V době, kdy jízdní kolo bylo v západní Evropě přepichem horních 10 000, u nás aparátem podivínů a v carském Rusku pouze předmětem vášnivých debat v anarchistických kroužcích, používal Cimrmanův umělecký kolektiv bicyklu naprosto běžně. A v rychlosti, s jakou herci opouštěli jednotlivé štace, byli nedostižní. Neobvyklým způsobem pracoval Cimrman také se scénickou hudbou. Neměl peníze na zaplacení hudebníků, a tak meziaktní hudbu obstarávali sami herci. No, hudbu, no. Postavili se prostě za oponu a zpívali na melodii Čechy krásné, Čechy mé, různé informace. Informace o autorovi, o jakou hru se jedná, kdy bude konec. Pozoruhodným fenoménem souboru byl jeho protagonista všestranný Ota Plk. Patřil k tomu typu herců, kteří své role příliš silně prožívají. O tu Plka každá postava zcela pohltila. Zatímco ostatní herci z role vystoupili tím, že se po představení odlíčili, Ota Plk setrvával ve svých postavách ještě dlouho po spadnutí opony. Dalo by se říci, že tento herec vlastně vůbec nežil svůj vlastní život. Doslova bydlel v postavách, které vytvářel, než mu nová úloha dovolila přestěhovat se do postavy jiné. No, diváci tomuto absolutnímu herectví aplaudovali, ale provoz divadla tím často trpěl. Vypráví se třeba, že v Chocni se po představení Gogolova revizora Ota Plk na několik dní ztratil a překvapení kolegové se s ním setkali až ve vlaku, když jim cestou do České Třebové kontroloval jízdenky. Ota Plk byl s úspěchem nasazován i do dámských, do ženských rolí. Jeho výkon v Mariše, v titulní roli, byl tak strhující, že prý plakalo nejen obecenstvo, ale všichni herci na scéně. A představení se dokonce muselo na několik minut přerušit, protože se nečekaně rozplakal i otrlý nápověda Standa Křeček. Ovšem opravdovost, jakou Ota Plk nešťastnou Marišu vytvořil, měla pak za následek, že po představení marně zval kolegy na kávu. Všichni si oddechli, když byla Mariša stažena z repertoáru. Ota Plk se přestěhoval do Švandy Dudáka a tím přestal být svému okolí tak nebezpečný.
Kromě toho skončily i jeho periodicky se opakující měsíční dny nervozity a hysterie. Dalším charakteristickým rysem Cilmanovy družiny byl značný počet netalentovaných herců. Této tradici zůstáváme věrni i my. Totiž zkušení herci společnost často opouštěli a šli za lepším. Bylo tedy třeba hledat rychlou náhradu. A právě pro tyto neskušené začátečníky sestavil Cimrman jakési základní herecké desatero. To vám na závěr svého referátu celé přečtu. Za prvé. Nepij na kuráž. I opilce zahraje lépe střízlivý. Za druhé, pamatuj, že na jevišti se většinou jmenuješ jinak než v životě. Je dobré znát i jména ostatních figur. Za třetí, citová hnutí vyjadřuje začátečník raději zády k publiku. Jak smích, tak pláč uděláš nejlépe škubáním ramen. Čtvrtá zásada, za předměty házené na jeviště neděkuj. Pátá, po nápovědě neopakuj všechno. Některé věty patří kolegům. Šestá zásada, na záchod jdi před představením, ať při hře necouráš. Sedmá, hraješ-li čerta, uvědom si před usednutím, že máš ocas. Osmá, při potlesku na otevřené scéně se neukláněj. Patří patrně někomu jinému. Devátá, pamatuj, že některé dveře jsou jen namalované. A konečně desátá, při hostině na jevišti nejes. Vše je gumové. A teď už se, milí přátelé, přeneseme na křídlech Cimrmanovy hry v místě i v čase. Přeneseme se na prkna kočující herecké společnosti, která někdy tak kolem roku 1910 hostuje v nejmenovaném českém městě. Přeji vám silný, hluboký, trvalý umělecký zážitek. Tenhle kus, co hrajem vám, napsal Jára Cimrman. Dílo je to zábavné a dobře to dopadne. Dílo je to zábavné a dobře to dopadne. Povězte všem sousedům, že je vstupné pár korun a že tuhle novotu hrajem taky v sobotu. A že tuhle novotu hrajem taky v sobotu i v neděli. Přátelé, na scénu, všichni na scénu. No, tak. Jak tak? Večer hrajeme. No výborně. No. Zaplať pánu. Představení je zachráněno. A koho byste řekli, že jsem sehnal na záskok? Tak na matku nevím, no to... ale na Vavrocha bych typoval Krámskýho z Příbrami. Bejš. Bejš? Macháčka od Sedláčkovejch. Bejš, ale mnohem bejš. No, na to, takovou glantroli. Ale stejně byste to neuhodli. No, přijede to sám Karel Infeld Prácheňský. To není možný. Cože? Přijede teď ve 2 hodiny vlakem z Plzně. Prácheňský? Tak já si zahraju se samotným Prácheňským.
A kolik za to chce? No, to víte, zadarmo to nebude. Každý mu dáme polovinu ze svého dílu. To by mu mělo stačit. Takže hrajeme za polovic. Za polovic, ale když vezmete v úvahu, že bude večer vyprodáno, tak je ta půlka docela slušný peníz. To je pravda. A potom, když si zahrajeme se samotným Prácheňským, ním by člověk rád hrál, možná i zadarmo. Taky ta dálka. Harcuje se z Plzně až sem a zase zpátky, to taky něco stojí. To je pravda. No, a na to právě prskne druhá půlka těch vašich honorářů. Počkej, to znamená, že... Ano, Karle, to znamená, že se ti vyplní ten tvůj sen hrát s Prácheňským zadarmo. Já bych se přiznal, já bych hrál radši s někým jiným za peníze. To já taky, ale víte, jak je pro nás to představení existenčně důležitý? No, a přece nemůžu přijít za panem starostou a říct mu, pane starosto, ta premiéra k vašim narozeninám se odkládá, protože nám utekli herci Bittner a Bittnerova. Tým ale nezapomenu, to je zrada, to je nůž dozad. Ale to má prsty hlavně Bittnerka. No. Bittner sám by neodešel. No a máme někoho za Bittnerovo? Nemáme. No, ale to nevadí. Budete dělat jako, že tam je, i když tam nebude. Upec. Moment, Jeníku. Paní máma přece mluví. No, a... Píše závěť. Mluvit nebude a psát bude. No, to chci vidět tedy. Prácheňský má na to jen pár hodin. Naučí se to. Prácheňský? Viděl jsi ho někdy hrát? Ne. Co? Přátelé, to je machr. To je největší žijící... No, vejde na jeviště a potlesk. Jen tak. Nemusí nic říkat. Tudy mi se račte dál. Dobrý den. Nazdar. Buď zdrav. Ano. Buď zdrav. No, tady už se myslím hrál. Kolik to má míst? 120, mistře. Je to prodaný? Našlapáno. Ale té lípy se nevzdám. No, ono v prázdném sále to tak nezní, ale až přijdou lidi, bude to úplně jiný. Kolegové, mimochodem, všimli jste si, jak si kam, který lidi se dají? Ne. Ne? Já. Tak první řada uprostřed místní honorace, to je jasný. Ale tady vlevo, to je zajímavá věc, tady vždycky sedějí blbci. Uvidíte večer. Já nevím, proč se stahujou zrovna do těch míst. No nic, tak co to dáváme? Říkal tady kolega, že nějakou novotu. Mistře, je to moje vlastní hra. Ano? Ano. Tak to je veliká, veliká chyba. Podívejte, proč psát nové hry, když lidi chtějí staré a osvědčené? Co byste říkali Mariše? Jeď v kafi, to je drámo. Mistře, na Marišu je nás málo. Málo, nebo Lucerna, to se taky líbí. Ovšem, kněžna nesmí být těžká. Já jsem jednou přenášel přes močál Musilovou Vébrovou. Znáte Musilovou Vébrovou? Ne. Ne, ona jak dvě? Musilová Vébrova. Teď to neste. Vy jste ale souhlasil, že zaskočíte v té naší novince. Jistě, nebo my teď dáváme Ubudila jednoho Ostrovského, to vám je taky věc. Už ty jména. Pankratěvna Praskovna. Ne. Ježiš, ne. Nebo Lazar Jelizarič Podchaliuzin. To má člověk co dělat, aby si zapamatoval jenom, jak se jmenuje. Jozívku. Jozívku, seznámil jsi mistra zhruba s dějem. Ano. No, nebo Sisoj Psojič Rispoloženský. Mistře, jestli dovolíte, ano, seznámím vás s figurama. Sisoj tak... Psojič. Dovolím si vás seznámit s figurama. Tak, ano. Tak předně Vavroch. Ano, toho Vavrocha dělá kdo? Vavroch jste vy, mistře. Jo, já, Vavro. Ano, vím, ano, Vavro. Já si myslím, že je to váš obor, ten charakter. Ano, tohle ano. To je vaše dcera, ovšem nevlastní. Ano, kdo napovídá? Mistře, napovídám já. Tohle je doktor Vypich, rodinný přítel. A tady Jozífek hraje Bártu, to je podruh na vašem statku. No, ten statek teda není ještě úplně celý váš. Kde budete?
mistře, budu napovídat z této strany. A pozor, tohle velice důležitá figura. Důstojník, který soupeří tady s Bártou o vlastní. Ano, a uslyším vás. No tak... Zkuste mi něco hodit. Suflér, to je pro mě základ, víte? V Českých Budějovicích by chtěl žít každý. Cože? V Českých Budějovicích by chtěl žít každý. To jsem blázen. Zkuste to z druhé strany. V Českých Budějovicích by chtěl žít každý. Že v Českých Budějovicích by chtěl žít každý? Ano. Co to je za blbost? Byl jste někdy v Budějovicích? Mistře, to je replika, kterou jsem namátkou vybral. Ale to já slyšel už tamhle odsouď. Ale nechtělo se mi věřit, že byste říkal takový nesmysl. Panstvo, na Budějovici já mám ty nejhorší vzpomínky. Bude potom večeře, doufám. Ano, bude. Ano. Po představení, mistře, bude slavnostní večeře. Tak mi starosta města to pořádá. Připomeňte mi, kolego, abych vám vyprávěl v Budějovicích, ale radši až po jídle. Helejte, tak já to slyším z obou stran prakticky stejně, čili házejte mi to třeba z této strany, ano. A tohle, dovol kolego, tohle bude můj plac. Jo? Sem mi nikdo nelezte. Že tady já budu skoro furt. Mimochodem, kdy pak přijdou dámy? A které dámy myslíte, mistře? No, myslím dámskou část ansámblu. Mistře, v té mé komedii jsou dvě dámské role. Paní mámu bohužel nemáme, ale bez ní se hra obejde. No a vaši nevlastní dceru Vlastu, jak už jsem říkal, hraje tady Čeněk. Já hraju Vlastu Čeněk. No jo, no. Konec konců, proč ne? Když si oholí ten knír, proč ne? V žádném případě se neholím. Kvůli jedný pitomý roli. Notabene, když u divadla končím. Počkejte, vy končíte s divadlem, mladý muži, a co to, co to? Mistře, to máte tak. Čeněk s námi hraje pátým rokem. A celou tu dobu si lámeme hlavu, proč on nemá v žádné roli na jevišti úspěch. No a konečně, minulý týden jsme na to kápli. Čeněk nemá talent. Ale děte, prosím vás, trochu hereckého talentu má přece každý. Pojďte, chlapče, zkusíme něco. Talent já poznám po dvou, třech slovech, pojďte. Zkuste třeba, nebojte se, zkuste třeba... Tak kampák, Kuzmo Kuzmiče! Tak kampák, Kuzmo Kuzmiče! No, nemá talent. Kuzma je támhle. A dneska s námi ještě musí hrát? Bohužel. Hleďte, ale ten konec hry, ten se vám tady povede. Ten už umím z paměti, viděl bych to asi takhle. Tak končí naše komédie. Zlo prohrává a dobro žije. To jsem rád, mistře, že se vám to finále líbí. No, já mám rád verše, víte? Ono je to většinou pitomost, ale jak to dáte do veršů, úplně jinak to vyzní. Mistře, jestli dovolíte, vezmeme si malou zkouštičku, ano? Ano, opravdu malou. Ano. Tak přátelé, výstup čtvrtý, Vavroch a předešlý. Kdo začíná? Vy, mistře, vy. To vím, samozřejmě, to vím, ale momentálně nevím jak. Tady, vidím před vraty. Jo, díky. Vidím před vraty doktorský sáně a říkám si, že on je u nás doktor. A taky jo. Krásně, mistře. Kam se hrabe Bittner? To se nedá srovnat. Díky. Kam se hrabe Bittner? To se nedá srovnat. Mistře, to s tím Bittnerem to tam nepatřilo. To já chválil váš přednes. Tak pozor. Na tohle pozor. Neříkat mi nic, co do té role nepatří. Poněvadž já mám děsnýho pamatováka. A já to pak z té hlavy nedostanu. Co je tam dál? Jak se daří nebožce, pane doktore? To je nějaký renonc, ne? Jak se daří nebožce? Jak se jí může dařit? Je tuhá! Co? Mistře, tím jsem chtěl vyjádřit,
že Vavroch si přeje, jaký aby... Vavroch, člověče, vy tam máte figury jak na orloji. Ale Vavrocha hrajete vy, mistře. Jo, Vavroch jistě. Vavroch. Mistře, vy jako Vavroch si přejete, aby paní máma zemřela. No samozřejmě. Tak o ní mluvíte jako o nebožce. A taky máte něco upito, byl jste v hospodě s Helgou. Tu Helgu hraje taky chlap? Ne, ta se tam vůbec nevyskytuje v té hře. Žádná Helga tam není. Ne. A s kým jsem v té hospodě? S Helgou. Poslechněte, kolegové, já už hrál lecos. Ale známe přece společně celou řadu osvědčených kusů. Co kdybychom večer nasadili, já nevím, slepýho mládence nebo Šumařovo dítě a bylo by po starostech, co říkáte? Mistře, slepého mládence i Šumařovo dítě bychom jistě hravě zvládli. No, ve zdejšímu starostovi byla přislíbena premiéra nové české hry. Tu hru se mu dedikoval a on si toho velice považuje. No dobře, co je tam dál? Co ty tu děláš, Bárto? Víš, že nesnáším čelátku ve světnici. Zuj mi boty, když už jsi tady. Chcete si vyzkoušet to zouvání, mistře? No já myslím, že to je zbytečné. Kolegové, víte, co bude vůbec nejlepší? Když mi ukážete, kde bydlím, já si s tou roličkou zalezu do postele, párkrát si to přelousknu a ono to půjde. No, dobře, mistře, a myslíte, že ani pohybově to aranžmá si nenačrtneme? Prosím vás, jaký pak aranžmá? Já budu tady. Skoro furt. Když dělám takovouhle kládu ze Štegrajfu, tak po mně nemůžete chytit nějaký riskantní toulky po jevišti. Jo, když jsem si jistý, tak to já si kolikrát klidně vyšlápnu. No tam ne, ne. Nejsem sebevrah, ale kolikrát chodím klidně až sem. Ale dneska s tím teda nepočítejte. Dobře, mistře, a pro vaše uklidnění, víte, my praktikujeme takový osvědčený trik. Roli zvědavého invalidy. Víte, kdyby se nám, nedej bože, to drama na jevišti úplně rozsypalo, nebo kdyby nám to vykolejilo, tak já sem vjedu a nasadím to zpátky na koleje. A to je skutečně v tom nejkrajnějším případě. Je. No jo, hlavně, aby večer seděli jenom tady vlevo. Vážený pane starosto, páni radní, velevážené publikum. Naše divadelní společnost má tu čest hostovat i ve vašem městě právě v den, kdy zde přítomný pan starosta slaví životní jubileum. Kus, který dnes uvidíte, nechť je kyticí podanou českými herci českému starostovi českého města. A v této kytici uvité z prostého lučního kvítí. Českého. Skví se dnes květ nejvzácnější. Jako host tohoto slavnostního večera vystoupí přední člen slavné divadelní společnosti Vendelína Budila z Plzně. Není to nikdo menší než sám Karel Infeld Prácheňský. Žehlení, žehlení, konce tomu není. Vše je třeba nakropiti, pak se prádlo pěkně svítí. Žehlení, žehlení. Dobré jitro, Vlasto. Dobré jitro, podruhu Bárto. Tak to má být, písničkou vítáš nový den jako pěnice. Dnes nespívám od radosti, podruhu Bárto. Zpívám, abych zahnala chmury. Já vím, od čím Vavroch, viď? Zase se k tobě dobýval. Kdyby jen to... Cože? No, nedbale jsem zastrčila závoru. A on? Probůh, on tě... Ne, ubránila jsem se. Tomu nevěřím. Jak by ses mohla takovému zuřivci ubránit? Taková zvláštní věc. Sápal se na mne jako bík a když jsem se s poctivostí už ušloučila, náhle, jako by se v něm něco zlomilo, přestal dotírat, otočil se a byl ten tam. Asi se v něm hnulo svědomí.
Bojím se, že to nebylo svědomí. Bojím se, že to bylo něco jiného. Jak to myslí? A to mě tak něco napadlo. Vidíš, Vlasto, kdybychom byli svoji... Dal s koním? Dal. Nesměl by se tě ani dotknout. Dal s kravám? Dál, ale to je všechno tím, že jsem obyčejný podruh. Dál s prasatům. A ty dcera ze statku. Dál s... Dál, všem jsem dal. Kozám, slepicím, holubům, psům. A ty to dobře víš a jenom tak odvádíš řeč. Ale kdyby žil tvůj otec, ten by našemu svazku nebránil. Dál s chryzantémy na jeho hrob. Dál, Bach měl zlaté srdce a měl mě rád. Bárto, já tě mám také ráda. Ale jenom jako kamaráda. My dva se nikdy nemůžeme vzít. Paní mámo, přimluvte se za mě. Vy jste mi byla vždycky nakloněná. Co říká? Chce napít. Podruhu Bárto, posaď se a nerajzuj mi tady. Poslyš, chtěla bych se ti s něčím svěřit. Dnes ráno přinesl očím Bavroch matce kozí mléko, že prý ho sám nadojil. Něco mi říkalo, abych jí to mléko nedávala. Když odešel, dala jsem ho kočce. A co? Co Micka? Zakopala se mi pod jabloní. Tak proto, chtěl jsem jí taky dát, ale nebyla k nalezení. Víš, když jsem to matce řekla, jaké mléko... Ale Micka nikde. Víš, když jsem jí řekla, jaké mléko... Říkám si, co to s tou kočkou dneska je, že nejde? Tak volá Micko, zase nic. Pes jo, ten tam byl hned. Ale kočka nikde. Kde ona může být, povídám si. Ona byla pod jabloní. Marto, víš, proč si tě také nemohu vzít? Protože jsi tak hloupej. Ale to není ten hlavní důvod. Teď prosím tě, mlč a poslouchej. Když se matce řekla, jaké mléko jí to Vavroch přinesl, rozhodla se, že změní svou závěť. Ona už chudera sepsala poslední vůli. Ano. Donutil jí k tomu. Musela mu odkázat všechno. Statek, polnosti, les, rybník i cihelnu. Cihelny mi obzvlášť líto. Jaké cihly může pálit takový necita? Bože, Bárto, ty jsi tak hloupý, až je mi tě někdy líto. Ale teď prosím tě dávej pozor. Poslala jsem pro doktora Vypicha, našeho dávného rodinného lékaře a přítele. Sepíšeme novou závěť a ty, Bárto, ty budeš svědek. Rozumíš? Rozumím, no. No. Tam je sněhu. Pan doktor. Chtěl jsem jet bričkou, ale pak jsem přepřáhl do saní. No. Tak. A mám nakropeno. Tak rychle. Pero, papír, inkoust. Ať jsme s tím hotovi, než se Vavroch vrátí. Jak pak se daří naší nemocné? No? Puls nám od minula sakramensky zeslábl. Ale péro ještě udržíme. Mám pravdu, paní mámo? Tady máte papír. Vezměte si péro. A pište. Šupi to presto. Poslední vůle. Dvojtečka. Odkazuji. Ne. Ať je to úplně jasné. Neodkazuji veškerý majetek svému druhému muži, Vavrochovi. Ale právě naopak odkazuji obytná i hospodářská stavení, dobytek, les, polnosti, rybník a cihelnu. A cihelnu své jediné dcery, jménem Vlasta. Pane doktore, maminka vám něco chce. Co pak, paní mámo? Cože? A jejímu otci? Ale vždyť ten už nežije, paní mámo. Mach je dávno po smrti. Cože? Chce to tam. Taky to tam dáme. I když je to irrelevantní, prakticky jedinou dědičkou jste vy, Vlastičko. A jejímu otci, tuto závěť jsem napsala při plném vědomí a ruším tím svou závěť předchozí.
v Brtnici na svatého Martina, léta páně 1896, podpis Anastázie Vavrochová, dříve Machová, rozená Radhouská. Tak a teď se podepíšeme my jako svědkové. Pojď, Bárto. Václav Bárta Podroch. Tak a teď já. Doktor Vypich vlastní rukou. Už jste, maminko, už ho nebudete potřebovat. Tak a je to. Vavroch bude koukat, až se to doví. Ale zaslouží si to nevděčník. Viděl jsem ho zase ve městě s tou jeho. Chudák, maminka. No, měl by se stydět. Tady nebožka je ještě naživu. A on se chová, jako by už byl vdovcem. Přitom nebýt tady paní mámy, čím by byl? Jistě, byl by to do dneška prach obyčejný, smradlavý podruh. Něco jako ty, Barto. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jsem tady dobře na statku u Vavrochu, dříve u Machu. Jste, pane. Jsem šikovatel Fogeltan s posádkou v Českých Budějovicích. Bárta, pracuju tady jako podruh. A, ano. Šikovatel Fogeltan s posádkou v Českých Budějovicích. Doktor Vypich. Těší mě. Šikovatel Fogeltan. Ne, to není možný. No to snad nemůže být pravda. Vy se znáte? Právě, že ne. Ale to se mi ještě nestalo. A že jsem prošel už něco statků a chalup, ale za celou dobu své služby jsem se s tím nesetkal. Tedy četl jsem o tom, to ano, ale že bych to někdy na vlastní kůži, no to by mě ani ve snu. Ale co? Co se stalo? Láska na první pohled. Jakmile jsem ji uviděl, okamžitě jsem se zamiloval. Ale nemyslete si, že to je nějaká povrchní známost, to je na celý život. To je hluboký, trvalý vztah. Foj, to mě to vzalo. Šikovatel Fogeltanz, posádkou v tom. No prosím, vy jste mi tak zamotala hlavu, že ani nevím, kde jsem posádkou. V Českých Budějovicích jste říkal. A, děkuju. A dovolte, pane šikovateli, abych vás upozornil, že my s Vlastou se máme už léta rádi. No vidíte, a teď do toho přijdu já a je konec. To máte jako blesk z čistého nebe. S tím se nedá nic dělat. Poslyšte, šikovateli, jestli tomu dobře rozumím. Vy jste znal Vlastičku z doslechu a teď jste ji prvně uviděl. Ale ne, vždyť já vůbec nevěděl, že tu nějaká ženská je. Chodím po chalupách a hledám chlapy na vojnu. Armáda potřebuje doplnit stavy. A to je teda situace. Taky vás to, Vlastičko, tak vzalo? Já nevím, on už chvíli předtím, než jste přišel, mě tady Bárta požádal o ruku. Ale s Bartou si nedělejte starosti. Ten už je mimo hru. Jde na vojnu. Opravdu. Teď zrovna rukuje. Počkejte, rukuje, rukuje. Já přece nemůžu rukovat. Byl jsi na vojně? Nebyl. No vidíš, tak pomašíruješ. Ale doktore, že budu mít hezkou ženu, co? A na první pohled? A to vy často, pane šikovateli, takhle prudce vzplanete? Ne, ne, já jsem až do dneška neměl o ženy zájem. Ale přijdu sem... Lejtka, no, kdybych si vám vyhrnul nohavice, úplně spálený. V Budějovicích se vám bude líbit, Vlastičko. Tak na tom to asi ztroskota. Vlastička do Budějovic nemůže. Ale proboha, proč? Budějovice, takové hezké město, dva pivovary, masné krámy. No, chvíli předtím, než jste přišel a zamiloval se, tak... Tady nebožka, tedy ona zatím stále ještě trochu žije, změnila závěť. Vlastička je nyní dědičkou celého statku a musí se o něj starat. Takže s těmi Budějovicemi. Neříkám svatební cesta, líbánky, prosím, ale nějaký trvalý pobyt. Nechci vám do toho mluvit, ale to nepřichází v úvahu. Mně zůstává rozum stát. Vlastičky se nikdo nezeptá, mě se nikdo nezeptá a už se tady plánuje nějaká svatební cesta. Tiše,
Neslyšel jste? Jako by tady někdo mluvil. Jak to někdo? Tady Bárta vám chce říká, že... Bárta? Myslíte toho podruha, co narukoval? Ten je přece na vojně. Ten už nemůže do ničeho mluvit. Pane doktore, neříkejte tady před vlastičkou naplno, co mi je, ale vysvětlete mu, že nejsem schopen vojenské služby. No je to tak. Bárta má vadu. Jakou vadu? Když on nechce, abych to tady před vlastičkou říkal. Mně žádná vada nevadí. Já si Bártu stejně nevezmu, tak co? Bárto, jestli tě to zachrání před vojnou, ven s tím. Tak dobrá, když ven s tím, tak ven s tím. Mám skleněný oko. Proboha! Pěkná věcička. Takový kousek skla a člověka to zachrání od vojny. Prosím. No, já to oko znám. Ano? Nechal jsem ho vybrousit v Jablonci. Ukažte, mohu se také mrknout. Jistě, vlastičko, jistě. Hezké. Takové upřímné. Maminko, podívejte. Bártovo oko. Kuk. Jo, líbí se jí. A... Tak děkujeme. Vidím před vraty doktorské... Vidím před vraty doktorský sáně a říkám si, že on je u nás doktor. A taky jo, kam se hrabe Bittner, to se nedá srovnat. Tak co, pane doktore, jak se daří nebožce? Ty mi tu nechrchlej, Bárto. A vůbec, co tady děláš? Víš, že nesnáším čelátku ve světnici. Zuj mi boty, když už jsi tady. Hospodáři, já přece nejsem... Neodmlouvej, podruhlína, otoč se a drž. Pane doktore, pomocné síly v zemědělství jsou den ode dne drzejší. On si říká, já pán, ty pán, ale kdo má peňauze, je ještě větší pán. Co ty na to, Marišo? Pan táto, že vy jste zase pil. Spětli jste si pana doktora vypěcha s obyčejným podruhem Bártou. Jo, takhle je to. Ty jsi podruh, viď? Ty budeš pan doktor. Pravda, popil jsem, popil víno, ženy, zpěv. Ať koluje nám v žilách polská krev. Ek, dolej mi vína, bolo. Otčíme, otčíme. Jistě je vám divné, co tu dělá ten člověk v uniformě. A to je pravda, co tu dělá ten člověk v uniformě? Jsem šikovatel Fogeltan s posádkou v Českých Budějovicích. Osud si se mnou pěkně zahrál. Verbuju na vojnu, přijdu sem, hledám chlapa a najdu ženu. Teď se jenom nemůžeme dohodnout, kde budeme po svatbě žít. Co byste říkal tomu, že bychom se s vlastičkou usadili v Českých Budějovicích? Poslyšte, pane šikovateli, to město, co se teď říkal... České Budějovice. Neříkejte to! V Českých Budějovicích by chtěl žít každý. Kromě mě teda. Ale... Prohlédl jste si naší noru dobře? Otčíme, jsem přece Vlasta. Prohlédl jste si Vlastu dobře? Ano, ano. A nic vám na ní nevadí? Ne, láska na první pohled. Ani to, co má pod nosem, vám nevadí? To se mi na ní právě nejvíc líbí. A jste si jist, že ani později vám to nebude vadit? Naprosto. Myslím, že vám rozumím, pane šikovateli. Taková věc u ženy může být znakem jisté vášnivosti. Jenomže ono to nemusí končit pod nosem, víte? Ono to může sestupovat níž. Brada, prsa a co já vím, kde se to zastaví. Já si tady pana šikovatele stejně nemohu vzít, tak co? Právně to říká. Vlastička dobře ví, že ona a já... Dál skrutám. Dál. Vždyť my na sebe myslíme už od dětství. Dál slek horňkám. Dál. No,
No, vidíte, šikovateli, vy už tady ruka v rukávě a ona vás Nora nechce. To jsou jen takové holčičí řeči, nemůžu vzít. Prostě na první pohled, no. Helga! Volga! Volga, širá řeka, rovný kraj. Ech, drahý potapiči. 50 let se dívám na Volgu a nemohu se vynadívat. Někdo řekne, ech, co? Třeba kudryaš. Oči má, ale k přírodě je slepý. Za to Lomonosov, moudrý člověk, přírodu zkoumal, zápisky dělal a také jeden z nás, holoubku, prostý člověk, jako ty, potapiči. Dobrý den, Vespolek. Jsem zvědavý invalida Jirka Karásek. Vítej, Karásku. Přátelé, kdo neznáte Jirku Karáska, to vám je tak zvídavý člověk. Všecko ho zajímá. Vy, Jirko? Ano. Poslouchal jsem tady pod okny, co si povídat. No, to on dělá. Poslouchá pod okny a když něčemu nerozumí, přijede se zeptat do chalupy. Tak co pak bys chtěl, Jirko, dneska vědět? Dneska by mě zajímalo, kdo sem na statek přijde, až vy provodíte nebožku. A řekne mi to třeba tady Vavroch. A někdo jiný by to nemohl říct. Až vyprovodíme nebožku. Sakra! Přijde na statek Helga. Čili? Vám by se docela hodilo? Čili vám by se docela hodilo, holoto vesnická. Mně by se docela hodilo, kdyby šla vlastička z dobu. To jsem chtěl vědět, tohleto. Říkal jsem vám, doktore, že mám Helgu. Neříkal, ale od jiných jsem leco slyšel a sám jsem ji s vámi několikrát viděl. Tak vy jste ji i viděl. A co jí říkáte? Fešanda, co? No. Už se na ní těším. Ovšem, co si budeme povídat? Helga a Vlasta, to by nedělalo dobrotu. No stačí, že jsem otčím. Ještě, aby tady s námi byla macecha. I když Helga by byla krásná macecha, jedna z nejkrásnějších macech. Macech, co znám. Otčíme, vám nevadí takhle mluvit před maminkou? Třeba ještě trochu slyší, co my víme? No, to je docela možné. Ona, Helga, je taková, hezky se strojí, nehty si lakuje, i na nohou, představte si to, a nosí takové síťované punčochy až sem. A kdybyste viděl, doktor, jak to umí s pánama. Ale nevím, jestli bude do zemědělství. Vidíte, to jsem se jí zapomněl zeptat, jestli by jí bavily ty věci, co baví nás, jako dojit, kydat a tak. Ať to tedy víte, pan táto. Marně jste míchal mamince do mléka jedu. Dost měla ještě sil, aby vaše plány překazila. Jedu, říkáš. Do kávy. A mně se zdála jakási stuchlá. Proč seš na mě taková zlá, Marišo? Co nemůže být u nás jináč? Tak jsem si sliboval, až budeš mou ženou, všecko pro tebe udělám. Zatím podívej se na sebe, podívej se na mě. Na hromech líháme, na hromech vstáváme. Musí to být, Marišo? Vítej, Karásku. Chyběl jsi nám tu, chlapče, zvědavá. Víte, co by mě, Vavrochu, zajímalo? Zajímalo by mě, co máte v kapse. Tak mu ukažte, Vavrochu, co máte v té kapse. Ale, Vavroch, jste vy, pan táto. Vy, když se napijete, to je hrozné. Vavroch! Ještě, že jste mi připomněl. V kapse mám, přátelé, závěť a ta jasně říká, že dědím naprosto všechno.
Pane doktore, řekněte mu to. No, věc se má tak vám trochu. Nebožka napsala novou závěť. Cože, vždyť ta už neudrží pero v ruce, ta už je jednou rukou v hrobě. To byste koukal, jak pevně ho držela. Poslouchejte. Neodkazuji veškerý majetek svému druhému muži Vavrochovi, ale právě naopak, odkazuji ho své jediné dceři jménem Vlasta a jejímu otci. Ten už nežije, takže to je irrelevantní. Ježíš, to je výborný, doktor, já dostal nápad. Až přivedu Helgu, byl byste ochoten, tak jak jste to teď četl, rozumíte, tím vážným hlasem to před ní přečíst? Na tom by se nejlíp ukázalo, jestli mě má opravdu ráda. Poněvadž já jsem teď vlastně úplný žebrák, jestli jsem to pochopil. Pochopil jste to velice dobře. To je neuvěřitelné. Něco takového bych sám nevymyslel. Už jí slyším, jak říká. No teda Vypichu, to jsme si nedomluvili. Vavroch, co? Vavrochu, říká Vypich, je pan doktor Kurník. Jo! Já jak se napiju, to je... Tak už jí slyším, jak říká, no teda Vavrochu, to jsme si nedomluvili. Říkal si, že máš les, rybník, cihelnu a zatím si holá řiť. Takhle ona mluví. V té hospodě mezi chlapama se to snese. A doktore, kouří z dlouhé špičky cigaretu. To se mi taky na ní líbí, jak vždycky dělám. S údivem zjišťuji, že se vás to moc netklo, co jste se dověděl z nové závěti. Ta závěť je... Co? Ta závěť je dobrá. To je dobrá závěť. Na podpal v kamnech akorát. Víte, zmuchlatý ráno do kamen, na to pak třísky, potom teprve to větší dřevo, aby se to nedusilo. Ale ne, abyste to pálil hned, doktore. Nejdřív to musíme na Helgu vyzkoušet. Trochu jsme zamluvili tu naši svatbu v Českých Budějovicích. Já musím ještě do dalších chalup a potřeboval bych vědět, kolik nás bude, abych podle toho objednal salónek. No, ať to čtu, jak to čtu, nevidím tady nic, kvůli čemu by se ta závěť musela pálit v kamnech. Machová, Vavrochová vlastní rukou, Světkové, Bárta, Vypich, všecko štimuje. Ano, ano. Co byste říkali hotelu Zvon na náměstí? V prvním patře nad lokálem měl svatební hostinu poručík Pihrt a nemohl si to vynachválit. Co říkáte, Vlastičko? Vlastičko, něco ti chci říct. Dal s koním obden, vlastně obrok. A předem hlásím, že veškerý dobytek i drůbež jsem nakrmil. Když jsme byli děti, hráli jsme si na svatbu. Ty si už tehdy řekla ano. Ale dětské svatby se nepočítají, přátelé. Jsme dospělí lidé. Ten obřad je třeba zajistit, pochopte to. A salonek se musí objednat hodně dopředu, protože v Budějovicích jedině spousta svateb. A teď kostel taky. Já jsem římský katolík, a vy, Vlastičko? Já také římská katolička. Ano, takže to bude v jednom kostele. Viděl bych to tak na leden, ať je čas na přípravu. Něco jiného by bylo, kdyby nevěsta byla v jiném stavu. To by se svatba musela uspíšit. Nejste, Vlastičko, v jiném stavu? Já ne, chraň Bůh. Ne. Čili to bude stačit v lednu. Oznámení včas rozešlu, budete přesně vědět, kdy a kde. Tak s pánem Bohem, já už poběžím. Tak s pánem Bohem, já už poběžím. Tak s pánem Bohem. No s pánem Bohem, když už se zdravil. Ale já opravdu odejdu. No kdo vám brání? Jděte si po svých, člověče. Já myslím, Vavrochu, že byste neměl nechat pana šikovatele odejít. Ne. Vy mě matete, doktore. A proč jako myslíte, že by tady... Měl s námi být? Třeba mi chcete ještě něco důležitého povědět. Jo. Aha. No, tak možný to je. Ale... Když říkáte, že je to tak důležitá věc, tak to já si to budu muset napřed za humny dobře rozmyslet. Počkejte tady, hned jsem zpátky. Já neslyším, opravdu neslyším. Neslyším ani slovo. Thank you.
on. On si to rozmyslí a za chvíli ho tu máme. Za chvíli je tu jako na koni. Bude tu co bydu. No, no. Ono důležité věci je třeba dobře promyslet. Pojď sem, Barto, pojď sem. Co ty o tom soudíš? Já myslím, že se půjdu podívat, jestli se mu něco nestalo. Ne. Jen tady pěkně zůstaň. To by mohl říct každý, že se za ním půjde podívat. Ve čtyřech se daleko lépe povídá, než ve třech. Víte, šikovateli? Ano. Čím víc nás tady je, tím lépe se povídá. Ono, když je zase lidí moc, tak si tak nepopovídáte. Jeden mluví přes druhého a... Ve čtyřech je to ideální. Ani málo, ani moc. To jsem vám chtěl říct, pane Šikova. Ještě okamžik, ještě to nemám úplně promyšleno. Teď jsem to měl. Letošní léto se opravdu vydařilo. Obilí zlátné. Až na ten sníh. Koně měli se saněmi co dělat. Ano. Bude se těžko sklízet. V těch závějích. Bude přece jenom lepší bar, když se půjdeš podívat, jestli se vám to něco nestalo. To jsem vám chtěl říct, pane šikovateli. Nechoďte ještě. Možná, že i vás bude v té nové závěti něco zajímat. Doktore, přečtěte, komu že se ten majetek vlastně odkazuje. No, stojí to tu černé na bílém. Své jediné dcery jménem Vlasta. Jděte k němu a přečtěte to ještě jednou. Vy jděte k němu a přečtěte... Jo, já k němu. Své jediné dceři jménem Vlasta. No, vidíte, šikovateli, vy si Vlastu možná přece jenom odvedete. No to já nepochybuji. Jenomže ne jako nevěstu. Nýbrž jako rekruta. Pro boha, otčíme, mlčte. Co bych to nepřiznal, přátelé, jsem kanec. Vlasta je nevlastní, urostlá. Co je na tom zlého, když takový otčím, ještě v plné síle, prakticky bez ženy, co si budeme vykládat, dostane jednou takhle v noci zálusk. Pravda, zamykala se, ale včera zapomněla. Doktore, to bylo překvapení, když najednou zjistíte, že nemáte nevlastní dceru. Otčíme! Ale nevlastního synu! Syna! Tak je to! Maminko, slyšíte? Vše je prozrazeno. Marně jste mě před vojnou chránila. Marně jste mě do dívčího oblékala. Místo vachečky teď šavlička. Místo sukinky rajtky. Co to říkáš, Vlasto? Ty nejsi Machová, ty jsi Mách. Ty nejsi Vlasta, ty jsi Vlasta. Ba právě. Proto jsem tvou věrnou lásku nemohla opětovat i podruhu, Bárto. Proto jsem se neustále na to krmení vyptávala, ačkoliv mi to bylo uprdele. Proč bych to neřekla, když jsem chlap? A přitom jsem tě tolik chtěla. Vlastně chtěl. Brr, to je hrozné.
Budu si muset zvykat. Tak to je konec. Tak končí naše konec. Co ještě ne? To? Ještě ne. Ale řekl konec. Ne, no, proč to říká, no? Tak to je konec. A já vím. Odejdu na jiný statek, někam hodně daleko, abych zapomněl. Bárto, podruhu, ty se směješ. Jo, tak ty pláčeš. Jedno oko nezůstalo suché. Ale i pro mne to poučné. Vidíte, jak se nevyplácí, když vás tomu pacientu zavolají a vy ho důkladně neprohlédnete celého? Od dětství léčím vlastičce na stydlé vaječníky. Ale to vždycky tady, paní máma, poslechněte si jen na zádičkách, pane doktore, no. To jsou věci. Fogletanc, kde jsi? Tady. Máš utrum, co? Ale proč? Mně to nevadí. Jak se jednou zamilujete na první pohled, musíte tu vyvolenou brát, jak stojí a leží. Budeme žít v Budějovicích, teď je to jasný. Počkejte, vy teď vykonáte svou povinnost a odvedete Vlastu na vojnu. Jistě, ale do Budějovic. Budeme tam spolu. To já už si ohlídám, aby mi nedali někam na Slovensko. U jednoho pluku budeme. A zatímco jste tady klábosili, mě napadl svatební dar. Lustr. Veliký, krásný lustr. No přece nebudeme v parádním pokoji svítit nějakou lucerničkou. Ano, lucerno. Tou vám, paní kněžno, posvítí. Počkejte, vamo. Ale té lípy se nevzdám. Je našeho rodu od nepaměti rostla staletí. A jak bych mohl dopustit, aby padla její koruna, kde ptactvo nocuje a zpívá. Jedu se podívat, jestli vám nevyhaslo v kamnech. No jo, vyhaslo. Co s tím budeš dělat, Vavrochu? Já bych zatopil. A čím pak byste asi tak zatopil? Novinama. No tak novinama by to jistě šlo. A což takhle nějaký úřední dokument, myslíte, že by hořel? Ještě, že jste mi připomněl. Koukám, že vyhaslo v kamnech. Doktore, kde pak máte tu závěť? No, závěť. Počkejte, Vavrochu, v té závěti stačí změnit jediné slůvko a Vlasta zdědí vše i jako muž. Jen když to tady paní máma vlastní rukou opraví. No právě. Touhle, tou vlastní rukou, jo? Myslím, že vám sklaplo, doktůrku. Tak to se ještě ukáže. Paní mámo, škrtněte dcery a místo toho napište synovi. Tak. No, myslím, že si počkáme. A vy na to asi špatně vidíte. Tak půjdeme blíž ke světlu. No a už to škrtá. A sama píše správně s, teď tvrdé i. Má krásný rukopis ještě. Krásný. A teď N, ta píše. Prosím vás, to vám nikdo neuzná. Vždyť vy vedete ruku. Nemáte pravdu, paní máma, sama. To, prosím. No, vidíte, teď sama opustila násadku. My vám ji zase podáme, paní mámo. Nevysilujte se. A píšeme dál. To vám nikdo neuzná. To je jasný podfuk. Ale mám na to svědky. Byť po druhu, Barto. Mě už do toho netahejte. Já jdu na jiný statek, někam hodně daleko. Já vám to rád dosvědčím. Při lásce na první pohled nehraje sice bohatství takovou roli, ale bohatá nevěsta je vždycky lepší než chudá. To je tedy zklamání. A já jí tolik miloval. To není váš text, to říká Bárta. Můžeš mě? Můžeš.
teda zklamání. A já jí tak miloval. Kvůli ní jsem krmil jako blbec, když jí to furt tak zajímalo. Vidíte, to je pořád, jak ji miluje už od dětství. Pak se vlastičce přihodí taková maličkost. A je po lásce. Tak a je to, synovi. Ano, ovi měkké i. A vy pohádě neničila. A jak si pamatuje pravopis ještě. A máme to. Své jediné synovi jménem Vlasta. No tak slohově je to trošku kostrbaté, ale nemůžeme po paní mámě chtít, aby byla ze dne na den spisovatelka. Prosím vás, to vám nikdo neuzná. Vždy ta ruka, podívejte se na ní, ta ruka je naprosto mrtvá. Mrtvá ruka říkáte? Mrtvá ruka říkáte? To vy říkáte mrtvá ruka. Já říkám normálně mrtvá ruka. No, já si zatím vlastičku ještě změřím. Oni to po nás ve výstrojním skladu chtějí. O, 180 cm, voják jako pana. A v pase s dovolením? Ale jenom 70. No to budeme muset nadělat do opasku nové dírky, vlastičko. Jako vosa, jako vosa. Sako, to bych popustil pod zadeček. Tady ty průramky pod paždí, to necháme volné, aby nás to neškrtilo, že? Ovšem pozor, kalhoty by neměly plandat. Přiléhavá kalhota, které nohavici jste zvyklá? Já nevím, já jsem ještě nikdy kalhoty nenosila. Aha, a tak ho šoupneme do levé, co? Do levé! Tak končí naše komédie. Zlo prohrává a dobro žije. Vám, paní, vidím, se slza v oku bliští. Nemá Helga náhodou. Co? Nějaké kamarády. Kamarády. Nějakého advokáta třeba. Má, přátelé, Helga má spoustu kamarádů. Vím o nich. A mezi nimi i jednoho advokáta. A ten, doktore, na vás podá žalobu pro falšování závěti. Pane doktore, maminka vám chce ještě něco říci. Co pak, paní mámo? Cože? Ne, opravdu? No to je neuvěřitelné. Tenkrát v čárnu Osená? A jste si jista? No, jestli jistá. Přátelé, to, co jsem se právě dověděl, úplně mění situaci a rodinné vztahy. Co vám řekla, pane doktore, nenapínejte nás. Jako mladý začínající lékař jezdil jsem na tento statek často. No, jsem to vykašlu. To nemám. Jako mladý začínající lékař jezdil jsem na tento statek častěji, než mi velela má lékařská povinnost. Paní máma, tedy Stázička, byla tehdy opravdovou krasavicí. Červen, na lukách voněla sena, mach smrděl v hospodě. A my dva, no stručně řečeno, vlastičko, jsem tvůj otec. Pane doktore, tatínku. Kuráčku můj drahý, ale mohlo mě to napadnout, že nejsi jeho dítě. Přátelé, Mach měl tak nízkou hemživost. Že mě to nad mikroskopem až rozesmálo. Tak proto maminka trvala na té irelevantní větě. No jo, své jediné dcery a jejímu otci. Takže já dědím půl statku. No, to jsou věci tohle. Počkejte, to je, abych dovedl taky takhle dědit. Podívejte se. Cože? Ne! Ty
tenkrát ve chlívě na slámě. A víte to jistě? Je to sichr, dědím půl statku. Tedy už jsem chtěl odejít, ale teď vidím, že tady budu muset ještě zůstat, abych se dozvěděl, který z pánů otců povede vlastičku k oltáři. Ano, oltáři. Tak končí naše komédie. Zlo prohrává a dobro žije. Vám, paní, vidím se slza v oku bliž. My, že... zvědaví invalidi. Ještě ne? Ještě ne? Ještě ne? Vydržíme hodně, ale co je moc, to je moc! Taková krásná hra, on ji takhle zničí! Šmíráku šmírácká! Van Lochu! Tady! Van Lochu, to je tvazení proti tvazení. Vy tvrdíte, že jste otec? Já tvrdím, že jsem otec. Rozhodující jsou ovšem dědičné znaky. Podruhu, Barto, ty jsi nestranný pozorovatel. Upři na nás své oko. Pozoruješ u prvního nebo u druhého nějaký společný rys? Barto, drahý podruhu, tvůj zrak teď rozhodne, budu-li doktorova nebo Vavrochova. To jsou nervy. Brr. Brr. Já nevím, já mám jenom jedno oko. A kromě toho odcházím na jiný statek, někam hodně daleko. Doktore, ta stará paní, vlastně moje tchýně, má kromě smrti ještě něco na jazyku. Co zas, paní mámo? Cože? Měla jste permanentní strach, že se to prozradí? A cože se prozradí? Ale jaké hráčkování? O čem to pro pána krále breptáte? Chuděra, už ztrácí rozum. Pane doktore, tatínku. Maminka má pravdu. Teď mě to teprve trklo. Teď my oba ráčkujeme jako vejce vejci. Opravdu? A počkej, počkej, probneme to. Řekni třeba... Rumburg! Rumburg! Hurá, je to můj syn! Ostrouhal si vám rochu. Řekni Rumburg, srabe. Zabiju učitele Janderu. Až do čtvrté třídy jsem obstojně ráčkoval. To bylo pořád, řekni tdám. Tdáva. Tdumpeta. Tdenýrky. A dědictví je v pdachu. Tak končí. Aspoň doufám. Naše komédie. Zlo prohrává a dobro žije. Vám, paní, vidím, se slza v oku bliští, že chodí to tak pouze na jevišti. V životě našem opáčně to bývá. Tam dobrák úpí, vrch má duše křivá. Jak ale říkám na každičké štaci, svět bude lepší, dáme-li si práci. Je marné vzlikat, modlit se zdrávas, vše záleží jen na vás, na nás a hlavně teda na vás.